zavadle, to jdem od začátku dráhy, tak... Jo, jasný, tak jo. Tak mě to zbudlo. Aha, bylo vás je na letadle. Ale super, ty. Super pocit. Aha. No, dobrý. A nehodil si trošku, ono to nebylo vidět za tím horizontem tam vzadu. Aha, já myslím, že by byl... Ne, tak jako... Přistál jsem na nohy, ale pak ti to stáhlo zpátky na záda. Bylo to tak daleko, že to nebylo vidět.